byla nesedla. O dvě minuty později měl na hlavě branku Kiršner po přímém kopu. Míč z jeho hlavy však netrefil opuštěnou branku. Domácí jako vždy hrozili nejvíc ze standardních situací. Nestárnoucí specialista na tyto situace Jan Maroši měl několik příležitostí ohrozit branku Lipůvky. Nejnebezpečněji vypadala situace v 35. minutě. Míč se odrazil od zad hráče ASK ve zdi přímo k Pernicovi,